Alkan se napojil. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, já vás vítám u dalšího let's play z Vanbloku společně s Alkanem, čau. Nazdar lidi, konečně po týdnu vás tady zdravíme zase, ano. nebojte, tahle série bude dál pokračovat, i když je Miner 2, nemusíte se bát, že bychom se na tuhle sérii vykašlali, už jsme skoro přesně na konci, tak. Takže to doděláme. A chtěli jsme říct, že pokud jste náhodou neviděli, v minulém díle jsme tady postavili tuhle úžasnou věž, ale postavili jsme to trošku špatně, tak si můžete podívat u Alkana na video a jo, jdeme to předělat, protože si o to hodně píšete. No a líbí se mi, že si právě našel můj mechanismus, který jsem tady vymyslel na ten přesun, jo? Kdyby tě zajímalo, tak tohle jsem vymyslel, je to dokonalý, hrozně dobře to funguje. Jak se ti to líbí? Počkej. Přesun? Já to nechápu, kámo. Jak to chceš teda udělat dneska? Hele, je to velmi jednoduchý. To, co my tady máme špatně, je, že oni se můžou spavnovat ty golemové pouze pár bloků okolo toho villagera. A když to je pár bloků, tak když se podíváš nahoru, tak ta mezera není pár bloků. To znamená, že my to musíme přesunout vlastně tady to dole. No. Tady tu padací zónu ne, jenom vlastně ty villagery a toho zombíka nahoru, aby se nám spavnovali nahoře. Protože když sem dáme třeba lesleduj takhle dva bloky, tak za chvilku se tady klidně může spavnout, protože to je v okolí, nebo to můžeme dát třeba takhle sem. No, jasně, a jak daleko nahoru je musíme dostat? Úplně pod to, což nebude vůbec problém. Jo, počkej. Takže a my to můžeme, tenhle mechanismus můžeme udělat těsně tady u nich, na nich, jakoby. Ale už je tady, vidíš? Už se spavnul do Ragnarok. No, tak to raději zničím, až se nám tady nespavnou ty golemové. No jasně, jsou dvě varianty. První je ta, že tohle, co jsme postavili, tady ten hořejšek, takže ho celý zbouráme a jenom ho přesuneme směrem dolů a pak ta looting zóna bude hodně dole. Nebo vezmeme tady villagery a toho zombíka a přesuneme je nahoru a tím pádem to tady jenom dole budeme lootit a bude to mnohem lepší. No tak počkej, nebude to lepší, takže my je nemusíme nikam dostávat, když to prodloužíme dolů. No jako hodně dolů, no. No 30 bloků. Jo, jako nevím, kolik jsme to posouvali, ale bylo to no, o něco víc, dávali jsme to na úroveň víc jak 100, takže okolo 40 něco bloků. Já bych teda to radši dal, že bych je nechal tady, jak jsou, a dal bych to radši dolů, kámo. To by bylo podle mě méně pracný. Na to jsem právě tady vymyslel chytrý mechanismus. Bude sranda aspoň. Takže prostě je rozhodnuto, jo, prostě dostaneme nahoru. No, vlesi tam. No já vím, že nás to tam byto. A jak to uděláme se zombíkem? A toho tam dostaneme, to bude v pohodě, s tím vlastně začneme. A pode všema jsou bloky, oni nespadnou, můžeme jim tam dát ten soul sand? Ne, uděláme jeden výtah a pak to tam rozposíláme. Aha, já myslel, že každý ten dostane výtah. Ty jo, nechceš stavět to tak no moc, právě. To by bylo moc no pracný, proto se no udělá právě. Jeden výtah. A jenom je tam pak jako rozposíláme a hlavně tam nahoře ti nemají kam utéct, že jo, tam ti můžou utéct tam, kam postavíš plošinu, chápeš? Dobře, takže okay. Je to pro nás jako... Ale nebo prostě skočí do voidu. No, když jim napomůžeš, tak i se skočí třeba do jako voidu. Ty jsi jim třeba jako jsi napomohl tý kočce? Ha? Jaký kočce, o tom vůbec nic nevím. Můžu už to, ne? To takhle stavne tady. Jo, ale dal bych to jako jinam, tady bych jako neto, to je moc daleko. Začni ten výtah dělat takhle tady, když to tady spočítáme. Počítej to tam. Tak vlastně 1, 2, 3, 4 a pátý bude podlaha, jdu tam nahoru. Hej, ty seš úplnej kámo Aquaman bych řekl. Ty jsi úplný Aquaman, kámo, to je dobrý. To umíš tenhle triček? Neumím tenhle triček, to vidím poprvý. Počkej, teď mi to nejde zrovna, co řekl. Ne, sakra, co je, ty jsi to zadělal? Jo, fakt? No, jo, fakt. Ty je blázen. Ach jo. Promiň, já jsem to nechtěl zadělat. Ty nemáš další vodu? Ne.
Sorry, kámo, to jsem nechtěl. To nevadí, já se tady postavím cestu. Tak, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tady to mám dělat. Musíme udělat, hele, teďka na té úrovni, tady to vytěžím, protože nepotřebujeme to až tak nahoru. Tady si postavíme hlavně cestu, aby když tady vyjede zombík, aby jsme ho dostali pod ten prismarinový blok, vidíš ho? Tady nahoře nad náma. Jo. Tak tam vlastně musíme dostat zombíka, takže tak by bylo dobrý to postavit. Víš, jakože mu uděláme jednu cestu a my to obejdeme, víš, že jo, jako vyskočíme. Jo. Ty ho pošleš třeba do toho výtahu, nebo já ho pošlu do výtahu a ty budeš nahoře. Já budu nahoře, jo? No, anebo obráceně, jako jestli ho zvládneš dostat do výtahu, tak to můžeš udělat ty. Tak já můžu jít do výtahu a on půjde za mnou, ne? No, teoreticky jo, to zjistíme. Jestli on jako nebude chtít jít na ty villagery, víš, právě. Jsem dole. Super, tak hele, teďka co se týče toho výtahu, jo. Tady to klidně můžeme zadělat. No. A tady... Rozumíš tomu, poslouchej ty, kámo, poslouchej ty, kvůli tobě to děláme, protože se spavnuješ tady, blbečku, ty máš být tamhle nahoře. Tady dáme soul sand. Jo, dobře. A tady dáme cedulky, ať nevyteče voda. Mhm. Ať vlastně můžou projít. Jo, vlastně někdo se musí z nás dostat nahoru a dropnout tam vodu. Tak já to když tak udělám. To ty uděláš, ty seš Aquaman. 5 minutes later. Tak. A my teďka potřebujeme, aby všude tady byl blok vody. A to se nejlépe dělá přes kelp. Ten naštěstí máme, takže sem položíme jeden. A klidně tě to nechám celý vybounmílovat. Takhle yes. Mám na to klikat, jo? Yes, dokud to půjde. Takže jsi mě prostě nechal udělat takovou otročinnou práci. Jo, takovou tu nejlehčí práci, co jste jí mohl udělat, to ani nejde pokazit. Už takovou to nejde? Už to nejde, takovou tu znáznici myšku. Tak, zkus, jestli... Proč to zničil? Jestli tě to, dostane nahoru. No, a co teď? Jseš tam? No. Super, máme výtah, takže máme první polovinu hotovou. Hele, dáš mi dolů vodu ještě, prosím. No, pozdě. Ale můžeme to udělat třeba takhle. Yes, kámo. My vlastně musíme dostat toho zombíka sem. To je vlastně jak to je dole, takže... okolo ještě... Počkej, ne, dáme jo, tam sklo, to vidíme. Jo, okay. Ať to je to pěkný, samozřejmě. No. Tak. Tady na to nebudem vidět, ale to je jedno, takže to může být i hnusný. Už si to trošku pamatuješ, ne? Asi jak to vypadalo. Tady vlastně budou pak ty postele zatím, vzadu. Jo. Můžu? Jo. Tak běž tam nahoru, ne? Jo, počkej, jdem tady taky. To je dobrý, jak můžeš pod tím projít. Tak, doufám, že je všechno v pohodě. Doufám v to. Tady vlastně... To zničím a půjde za mnou, já to chápu. Tak. Jo, takže jakmile vlastně tady to zničíš, tak on půjde, rychle vlítneš do té vody. Ale počkej jenom, aby tě začal hitovat, jo, tady, takže... Jo. Možná od tady toho bloku, jak jsem tady, bych to jako zničil a pak jakmile uvidíš, že už je skoro u tebe, tak do toho vlítneš. A jasně. Já to pak zadělám. Tak. Jde za mnou asi. Můžeš? Jo. Jde za mnou? Nejde, kámo. Super tajná operace tady to. Alkane, popisuj situaci. Jsem mrtvej. Jo, teď bude za mnou. Kam ho to neposouvá nahoru. Musíš on ho tam, je u mě. Musíš ho tam dostat dovnitř. Já tam bouchnu. Počkej, ne. Je tam, zadělej to, ať to mnou teče. Jo, počkej, je tady. Tam nejsem já. Je tady. Tam nejsem já teď. Je tady, kámo, a jde na mě. Yes. A zadělal jsi to. Ještě ne, počkej, jo, teďka pojď, tě vidí. Pojď, ty jsi mě zabiješ, on mě nekousnul. Aha. Pojď, teď. Počkej, ne, počkej. Ne, běž pryč, běž, za mě běž a buď tam. Jo, zadělej ho. Já jsem kámo. Kámo, úplně. Yes, jak jsme to klačnuli.
Kámo, neskutečný. Neskutečný. Do, lidi, okamžitě tam dejte like. Tohle si rozhodně zaslouží like. Ano. Dali jsme to na první pokus. Jakoby na první pokus života jako zombíka. Ano. Yes, funguje to. A já si říkám, zda to nemá být jako boblok níž. No, tak to jsi měl říkat ještě předtím, než jsem to začal stavit. 1 hour later. Hele. No, co je? Povídej. To nevadí, že to tady máme, že jo, to je jako na zóna na údržbu, že jo, to prostě je samozřejmě nejvíc v pořádku. Víš co, kámo, tady máš? Nicméně. Já se jdu koukat na západ slunce. Ty vole! Kámo, mě spadly věci! My jsme to předtím měli taky dobře, tu podlahu, ale to nevadí, to bude hrozně pěkný. Hej, všechen ten iron bude patřit mě, protože ty jsi mi teď ztratil ironovou výbavu. Chlapi, budíček, jdem na stezku odvahy, ty jdeš první, seš nejblíž. Vstávej. Hej, já do tebe bouchnu, kámo, a to nechceš, abych ti dal facku, mazej! Dostal facku. Jo, běž. No, kámo, když to nejde po dobrým lidi, tady je důkaz. Yes, je tady, kámo, je tady. No jo, udělal jsem to pozdem, kámo. Kámo, prosím, nespadni. Pane bože, co děláš? Ne, nechoď na ten můstek sebevražednej. Tady si stoupnu já. Kámo, mám mu to jít vysvětlit nahoru, já tam klidně půjdu, kámo. Pojď sem nahoru, musím, ale vem postel. Ty mě... Máš postel. On mě chtěl schodit. Alkane, on chce schodit, vidíš to? Podívej se. Mazej. Proč chodíš sem na ten můstek, pane bože? Počkej, podle mě to je kvůli mě. Počkej, teď si půjde lehnout, když se disconnectnu. On se totiž bojí toho zombíka. Jo, možná jsme měli dát první ty darmožrouty sem. Kámo, ne. Utíká, máš ho tam. Mám ho tam? Mhm. Jo, už tady je. Bráško, hele, sleduj, krásná loď. On stojí v té vodě, zatím jsem nech... Jo. Děláš si srandu ze mě. Bráško, pojď, hele, sleduj, mám žebříky všechno, pojď. A neskákej tam jak blbec. Yes. Couvej, opatrně. Představ si, že parkuješ s velkým autem. Yes, kámo. Akorát tady to nedám už. Ale to je jedno vlastně. To je jedno, počkej. Zatím nic nedělej. Já se tady s ním zadělám. To znamená, že takhle. Já jdu pro dalšího darmožrouta, jo? Ještě ne. Musím nejdřív... Proto ale vedle, protože my máme jednoho navíc přece. Jo, takhle, tak to jo. Jo, ty jsi tak dobrý, kámo. Ty jsi... Co jsem o tobě říkal? Yes! Ne, tam už nechoď. Tam už nechoď. Kámo, yes, mám to. Chlapi, běžte, jsi volnej. Já vím, že jednou jsem tě bouchnul, nebuď uražený, mazej. Jak? Mazej! Yes. Kámo, já jsem úplnej profi taxikář. Já normálně někdy... Já jestli toho, tak někdy budu dělat taxikáře. Yes, polož tam tu postel. Jo. To je ono. A teďka ho musíme jenom dostat na tu postel a... Máš sleby? Nemám, ale to je jedno. Ty vole! Ty vole! Kámo, koukej! Kámo, kam zapustil! Ty vole! Nemůžem! Proč? Ty vole, proč to nezadělal tam? Musíme se jít na dalšího. Ty máme posledního, to je poslední pokus, chápeš? Later that same evening. Chlape, těm před tebou se nic nestalo, neboj, pojď, máme pro tebe práci jenom. Neboj se, nesouvej před mnou. Já doufám, že si to užíváte, protože nás tady to jako ono je to vtipný, ale bolí nás to. Jakože bolí mě to dost. Hej, běž tam, ne, to půjde pozdem. Ne. Tak to pozdem. Vidíš, když to nejde po dobrým, jde to pozdím. A je to. A je tak, to. Tak, ještě poslední. Jestli to nebude fungovat, kámo, tak si mě nepřejte. Jde už. Jo, už jede. Už jede, kámo. Okej, bráško.
Ano, přesně, polož tam tu postel. Tady? Jo, jo. Ty jo, vidíš, jak je chytrej? Jo, bomba. No, a už to funguje. Už padaj? Jo. Já padám. Ty jsi to podkopal pod sebou? Ne, prostě jsem mi uklouzla nová, kámo. 1 hour later. Jo, proč se sněš, že nepadají ještě golemové? Mě spíš dopláče kvůli tomu, kámo. Taky. Ono to nefunguje, že jo? No, že to nefunguje? Nefunguje to. Ono nám to proteklo. Máme ještě lávu? Nemáme, kámo. User joined your channel. Trone, kámo, dobrý den. Ty si mě nepřej. Mhm. A nefunguje. No, tady po žebříku vylez nahoru klidně. Po žebříku. Jo, pojď tady klidně se podívat. F5-kou se podívej. F5? No, podívej se. No. A teď mi řekni, kde je chyba, no. 15 minutes later. Máme to, gamere! Fakt to funguje, gamer, prisahám. Zvládli jsme to. Kodaj tam vodu. Kecáš. Nekecám, fakt to jde. Nekecáme, pojď. A jak to, že to najednou funguje, když to předtím nefungovalo? Já jsem tam dal bloky na chvíli. Jaký bloky? Na místo těch trapdorů. Já jsem zničil ty trapdory, aby neviděli na toho zombíka vůbec. No ale teďka je otázka, zda se to... v posteli. A potom jsem zničil ty bloky. A bum. Je to golem. Jo, ale my potřebujeme víc než jednoho. No dobré, tak daj tam vodu a daj tam lávu a uvidíš, jak ti tu budu padat. Lávu už nemáme, kámo. Jakže nemáte lávu? No to nechtěj vědět, my to neuděláme, no. Vy nemáte lávu? Ne, už nemáme lávu, kámo. Už no nemá... a to jich nezabijete, golemovi, a nedostavejí damage z fallu. Takže, vole... Je to úplně do... A ten kobl generátor, tam, kámo, je, tak můžeme... tam je láva. Kde láva? Yes, kámo, spavlo to dalšího. No vidíš, hovorím no, ti, že to funguje. No, parádička, já si o to... No ale oni se spavnou a zasekávají se tady na tom rohu. Kde? Tady. Padnul. No tak to znič, no. To musí zničit, no. Takže jsme tam ve svým podstatě Alkany nejdřív měli natáhnout ty... Villagery. A pak teprve zombíka. Asi, ano. A bylo ano. By to hotový. Asi, a hej. Přesně tohle jsem říkal Alkanovi, že to musíme udělat takhle. Alkan, ne, natáhneme tam zombíka. Ty vole, kvůli další tomu, golem přesně, dolu, Alkane. Přesně kvůli tady tomu problému umřeli dva vesničani. Protože oni přijeli nahoru, tam byl zombík a oni aaa, máš tam golema, pojď, zabijem. Mám, o ty vole, mám taky dvě srdíčka. Takže dámy a pánové, pokud máte v plánu stavit tady tu farmu, prosím vás, nejdřív tam nechte vyspat ty villagery. Já bych vám spíš radil, ať neděláte tady tu farmu. Je to jakoby waste of time, tak spíš. Běžte radši někam do dolů nebo to. Vůbec jsme na tady tím nestrávili třeba tak 6 hodin reálně, no, jakože no, celkově no, jsme jakože nad tím tohle... strávili hrozně dlouho, protože my ty videa, které se točily třeba 2 hodiny, například tady to, tak vy vidíte třeba 10-15 minut nebo něco takového, ale reálně... Hot stuff. Aha. Musíš to vylejt asi do toho středu. Ano. Chceš vodu? Tady je vzadu voda. Tu mám vodu. Jo. Takže nebo... teď už nebudeme mít nekonečný kobl generátor, jo? Veď to byl pod vodou. Bude ho to hitovat, i když bude mít hlavu tady takhle vlevo? Ano, on má 2x2 hitbox. Jo, tak to je dobrý. No, Alkane, funguje to, je krásný, funguje ne? Funguje to, kámo, jako zasloužíme si like, lidi, fakt. Zasloužíme. Ano. A jestli vás zajímá, co bude v dalším díle, zalevo... Tak chceme tu farmu rozšířit. Jak, kámo, já už nic s ní dělat nebudu. Já už s ní nic dělat nebudu a ty taky ne. Hele, tady potřebujeme dát bednu, počkej, tam díra jinak, jo, tak nespadněte dolů a za chvilku někdo fell off the board. Doufám, že ne. Tak. A tady do té bedny pak nastavíme ze spoda hopry, aby to tam padalo, tyjo, to bude krásný, Alkane. Yes, kámo, jak to funguje ale ta farma? No, jsem ti hovoril. Kámo, mě ještě aby nefungovalo. Zdrane, pryč, pryč. Kámo, ti dám, že jsem ti hovoril. To neměli. Tolik. Kámo, bez něj bychom to ale neopravili nikdy. To no, neděkujem ti. Není. I když, kámo, spíš... No jak 5 eur, kámo, vůbec, já tě proklínám, že jsi vůbec přišel s tímhle nápadem. Co tam vyhlížíš? Čekám na dalšího. Chceš irony? Yes, ale čekám na dalšího, zajímá mě, jak dlouho to bude. Jo, kámo, to je rychlý. Je, jakoby tak jo. Tak půl minuta, ani ne, 20 vteřin možná. Jo, asi jo.
Tyjo, teďka budeme mít, kámo, konečně equip, si můžeme nakraftit dopředu, kdyby nás zabili, chápeš? Jo. Teďka vlastně můžeme udělat ty hopry, tady ze spoda, ty jsi tam dal mezi tím kobylkou, kam. Oh my god! Kámo, tady myslím, nemáš co dělat vůbec. To tam může být i blok, takhle, nad tím hoprem, nemůže, ne? Funguje to. Ale když tam bude jakýkoliv blok? Ne, přes slab to bude padat. Yes, je to hotový, no. Jo, je to hotový, a proč nepadají golemové? Kámo, tak jestli teď přestanou padat golemové po tom, co jsme všechno železo investovali do hopru. Tak kámo, vole, už nenatočíme žádný nikdy díl. Jestli se tam náhodou nějaký nezasek, já se tam jdu podívat. Jo, máš pravdu, no. Teda ty ne, ale já jo. Vidíš, tady je golem. Darmo žrout. Jak se tam probak tak divně? Jo, už ho to zabíjí, takže můžeme skočit tady dolů. Uvidíme, jak ty irony zmizí. A za chvilku budou v téhle hudební bedně. Yes. To je bombička. Sem si přijdeš, vezmeš si ironu kolik chceš a můžeš hrát, takže konečně. Konečně to funguje. A my se tímto s vámi loučíme. Mějte se krásně a zase u nějakého dalšího let's playe z OneBloku. Ahoj. Mějte se krásně. Čau.